Hi, do you love skiing or snowboarding? So let's have a look at some vocabulary connected to this topic. Pojďme mrknout na slovíčka či fráze, které se týkají lyžování, snowboardování či sáňkování. Když Angličané mluví o tom, že si jdou zalyžovat, vždycky používají frázi go skiing. Nikdy neřeknou třeba I skied last week. I když je to jako pravidelné sloveso, vždycky tam mají to go skiing. I went skiing last week. Or we were snowboarding during the Christmas holiday. Yesterday we went sledding. Or once the snow is up the hill, we will go sledding. Takže celá tahle aktivita se používá se slůvkem go. Nezapomínejte na to. Takhle budete znít přirozeně. A co teda máme? We can either have ski on our feet, or snowboard, or sledge. Jestli použijete slůvko sled nebo sledge, je to úplně jedno. Oni pod to zahrnují v podstatě všechno, sáňky, boby. Budou vám rozumět i v Británii, i v Americe, i když je pravda, že sled je spíše americké slovo a sledge britské. Ale můžete to použít, jakkoliv si budete přát. Nemusíte mezi tím hledat žádné detaily. Ani jak přesně říct boby, nebo sáňky, nebo lopata. Už to, že na něčem sedíte na zadku a jedete dolů. I go sledding. Víte, jak se řekne slovo lyžař? Umíte ho vyslovit? Zjistila jsem, že spoustě lidem dělá problémy. A stejně jako máte slůvko ski, lyže, skiing, lyžování, tak je to skier. Jenom koncovka er pro osobu. I když to zní divně, je to tak. Není to žádný skier, nic takového. Skier. A výsledku je to jedna slabika. Skier. Or you are a snowboarder. Zase jenom koncovka er na konci, pokud jste snowboardák. When you are up the hill, you go down the slope. Slope je právě ta sjezdovka, po které jezdíte. So you go down the slope, and when you want to go up, you need a ski lift. Doslova výtah. No? Ski lift will take you up the hill, and then you go down the slope. You have to pay for the ski lift, so you have a ski pass. Yeah? Ski pass with the code, and it will let you go up. A někdy v zimě nemáme dost sněhu, tak na sjezdovkách uvidíte i věc, která česky se jmenuje sněžné dělo, anglicky naprosto stejně. It's a snow cannon, and snow cannon produces artificial snow. Artificial je umělý. It's not a natural snow, it's artificial. It's made by man. Cokoliv, co máme umělého, je artificial. Tak doufám, že letos ještě vyrazíte někam na hory, že bude dost sněhu a můžete mi o tom napsat víc anglicky. So let's share how do you enjoy skiing and what experience of skiing, snowboarding or sledding you have from this winter.